Dneska si změníme inventář z tohodle na tohle. Pokud už čekáte na expanzi a už vás moc nebaví Cyberpunk, tak tenhle mod tu hru aspoň trošku oživí, bude mít kompletně jinačí interface, bude mít jinačí inventář a všechno bude mít trochu jiný barvy. Dneska si ukážeme, jak se mod nainstaluje a jak to vypadá. Všechny potřebné módy máte dole v popisku videa a pokud se ti bude video líbit, tak tam hoď ten like. Na stránce módu máme stáhnout dva soubory, takže musíme stáhnout ten první, ten druhej. Kvůli tomu prvnímu módu musíme stáhnout ještě RedScript, který máte taky v popisku videa. Nainstalujeme tři módy, první je RedScript, opět všechno máte v popisku videa. Rozbalíme ten RedScript a všechno, co extrahujeme, tak přetáhneme do složky se hrou. Já už to nedělám, protože už to tam mám. Teďka smažeme to, co jsme extrahovali a extrahujeme druhý soubor. Opět rozbalíme, opět to přetáhneme a to samý samozřejmě s tím třetím souborem, tenhle smažem, ten třetí extrahujeme a opět přetáhneme do základní složky se hrou. Takže to je jednoduchý a funguje to. Přímo v gameplay se to změní jenom minimálně, jak životy, tak zbraň a vaše náboje mají trošičku jinačí barvu, takovou víc sytější červenou. Pokud se podíváme do inventáře, tak vidíme opravdu brutální změnu, všechno má jinačí barvy, zbraně mají jinačí ikonu. Akorát nevidíte přímo to, co máte na sobě, musíte najet na ten specifický prvek a ono se vám to ukáže. Po kliknutí se to samozřejmě otevře na změnu oblečení. Podle mě to je takový čistší, fakt se mi to líbí. Fakt všechno má úplně jinak takovej nádech. Pokud se podíváme do výroby, tak opět vidíme, že ty základní zbraně mají jinačí obrázek. Pokud se podíváme na suroviny a oblečení, tak to má stejný obrázek, jen ty zbraně prostě vypadají jinak. A podle mě to vypadá fakt dobře. Mrkneme se na mapu, opět všechno prostě má takovej, je to větší kontrast, jinačí barvy, je to takový prostě všechno víc tmavý. Za mě se to líbí, trochu to rozbije ten stereotyp toho cyberpunku, který je prostě stejný už teďka už několik let. Za mě paráda, tohle to se mi fakt líbí nejvíc. Opravdu ty zbraně jsou podle mě pěkný, fakt se mi to líbí. Takže pokud to chcete, tak běžte do toho, protože s tím modem není žádný problém. Fakt to funguje perfektně, žádný pokles výkonu jsem nezaznamenal, za mě naprostá paráda. Tohle byl další mod, který podle mě stojí za zmínku a rozhodně stojí za to si ho aspoň vyzkoušet. Děkuju moc krát za shlédnutí, pokud se ti video líbilo, tak tam hoď ten like. Díky moc a čus.